Jo, tak to pozvání přišlo mým směrem a moje reakce byla, že to ani náhodou, že se mě nikdo nedostane. No a teď tady sedím. No a pak přesně Tereska dostala vlastně od produkce nabídku, aby nás přišlo víc a nás je v týmu 8, ale všechny bychom se tady nevešli. Takže jsme přišli aspoň dvě. No, některé představy máme, ale doufáme, že se úplně nenaplní. No, máme takové jako hrůzostrašné scénáře. Vlastně jako předpokládáme, že se nás bude ptát hlavně na kompostování a je možné prostě, ono je to šťavnaté téma, kompostování, takže je možné, že to skončí jenom u toho, ale my doufáme, že ne, protože děláme krásný pohřby a to je jako důležitý, aby o tom lidé věděli. Tak u nás je to asi jasné, my bychom se určitě ptali na to, jak by chtěl, aby vypadalo jeho poslední rozloučení. A speciálně bychom se ptali na to, jestli by chtěl být pohřbený pod stromem a pod jakým druhem stromu. Jo, velikou. Jo. Nezvykle. My jsme takové introvertní dívky a teda, jestli můžu mluvit za obě. A pro mě jako vést obřad prostě lidí není takový stres, jako sedět tady teď na té červené sedačce, i když tady ještě vůbec nejsou lidé ani pan Kraus. Přesně tak, my vůbec nemáme ponětí, co se stane a co řekneme.